ukazování se tato hra v našich zemích začala. V sobotu 20. srpna se na Antukových kurtech v Zámecké ulici odehrával 8. ročník memoriálu inženýra Vladimíra Spirita za účastí místopředsedy Českého volejbalového svazu Roberta Urbánka, zástupce České obce Sokolské inženýra Zdeňka Václavíka a starosty města Bučovice doktora Radovana Válka a především paní Míly Spiritové, manželky Vladimíra Spirita a její dcery Vladimíry. Úvodní projev se vzpomínkou na inženýra Spirita a jeho diplomatické úspěchy na poli Českého volejbalového svazu přednesl inženýr Josef Flíček, zástupce Jihomoravského krajského volejbalového svazu. Zástupci volejbalu uvítali paní Spiritovou a předali jí upomínkovou plaketu pro pana Spirita in memoriam. Poté se již 8 týmů vrhlo do boju o putovní pohár, který byl doprovázen doplňkovými akcemi, jako například prezentací automobilů, nabídkou sportovní obuvi, lukostřelby a střelby z automatických zbraní módního paintballu, měření tlaku a podkožního tuku, ochlazování těla a pro děti skákací trampolínou. V samotném turnaji se pak bojovalo ve dvou skupinách. V první proti sobě nastoupili týmy DHL Ostrava, Slávia Havířov, Slávia Svidník, slovenský účastník a domácí Sokol Bučovice. V druhé skupině pak změřili své síly Dukla Liberec, Kocouří Vavex Příbram, ČZU Praha a Volejbal Brno. Musíme klukům pomoct. Těchto dvou skupin do semifinále postoupili a utkali se Havířov proti Příbrami a Liberec proti Svidníku, když bučovičtí borci zůstali na prahu v semifinále jen kvůli skóre. V letošním ročníku proto obsadili 5. místo. O 3. místo v turnaji po odehraném semifinále bojoval Havířov s Libercem. Zde měl více sil Liberec a zvítězil v tiebreaku. Finále patřilo československému boji mezi Příbrami a Svidníkem. První set byl do poloviny utkání velmi vyrovnaný a mužstva se doslova bila o body. Poté však přebrala pevně otěže zápasu do svých rukou Příbram. Druhý set pak byl již v plné režii příbramských borců, kteří měli více sil a dotáhli utkání do vítězného konce. Konečné pořadí turnaje bylo tedy následující. Na 3. místě Dukla Liberec, na 2. slovenská Slávia Svidník a na 1. Kocouří Vavex Příbram. Nejlepším hráčem turnaje byl zvolen Michal Kryško z Příbramy a konečně nejsympatičtějším hráčem byl zvolen Kamil Feňo ze Svidníka. Jak hodnotí turnaj Bučovicích nejlepší hráč? Tak mně se ten turnaj tady líbil, jsem to byl poprvý a jako já jsem spokojený s turnajem, vyšlo počasí, všechno, zahráli jsme si dobře, dobrý to bylo. Jak hodnotíte úspěch vašeho družstva?
Tak úspěch to je. Já si myslím, že tady nebyly, že tady byly těžký týmy a že tady ten úspěch, že se to cení. Jo. Otázka poslední je pro všechny stejná. Přijedete i příští rok? Tak to není otázka na mě, já bych rád přijel, ale uvidíme. No. Doufám, že ono. Považujete druhé místo za úspěch či neúspěch v tomto turnaji? Ano, tak mali jsme určité obavy pred turnajom, že čo spraví s nami Antuka, kvalitní Antukoví hráči, ktorí sa tu zišli. Myslím si, že druhé miesto je pre nás veľmi, veľmi úspešné a pozbudzujúce do ďalšej tréningovej práce, takže ja som spokojný, i keď to finále som si predstavoval troška, že chlapci zabojujú, ale tá únava tam už zohrala svoju úlohu na základe, čoho sme vlastne robili dosť chýb a nebolo to také ideálne, ale v podstate to druhé miesto je super. Ste v Učovicích na tomto turnaji poprvé, jak hodnotíte úroveň tohto turnaje? Tak ako z družstvo Svidníka som poprvé, ale keď som trénoval vlastne Brno, tak sme tu boli, sme sem chodievali, takže preto tento kraj, tento terén poznám a úroveň veľmi dobrá, organizácia super, myslím si, že vynikajúce počasie a tie družstva, ktoré sa tu zišli, to je fakt ťažko niekde sa dá zohnať taká kvalitná úroveň ako na takýto turnaj. Čiže je to ozaj klobúk dole pred organizátormi a nám to určite prospeje do prípravy. Takže automaticky se nabízí otázka, přijedete i příští rok? No tak máme to sice daleko, ale my jsme zvyknutí cestovat a chceli bychom určitě dojít a ukázat, jak jsme za ten rok vyrástli, protože to je všechno družstvo, chlapci, kteří jsou okolo 20-22 rokov, takže je to mladé družstvo, perspektivně budované na několik rokov, takže uvidíme, jak to porastu. Takže v každém případě bylo přejeme a přejeme šťastnou cestu domů. Děkujeme pěkně. Jak hodnotíte úspěch vašeho družstva? No tak samozřejmě jsme třetí týden v přípravě a tohle je takový zpestření pro ty hráče a dneska jsme ten turnaj vyhráli a já jsem jim za to vděčný, protože kluci bojovali dokud to šlo. No. Dle naší informací jste tu byl dříve s jinými mužství, tentokrát s mužstvem Příbrami. Jak hodnotíte úroveň tohoto turnaje? Tak určitě tam to je záležitost asi Bučovic, rodiny Číšků a zaplať pánbu, že ještě takovýhle turné existují, protože je to pro všechno víceméně extraligový týmy a ta úroveň je vždycky dobrá, jak říkám, no je to zpestření té náročné fyzické přípravy. Jaká byla první věta, kterou jste řekl vašemu manšaftu? Dneska? Dneska, že s Budějovicema jsem tady dvakrát vyhrál a že by jsem strašně moc chtěl, aby jsme tady vyhráli s Příbrami. Takže to se potvrdilo a přijdete i příští rok? Tak samozřejmě, to, jak říkám, je to součást už té mý přípravy nebo té letní přípravy, kterou plánuju a jezdíme sem rádi. No. Poslední otázka na tělo. Přijedete příští rok opět vyhrát? Tak já je tlačím, že každý turnej chceme vyhrát a každý přípravný zápas, to je celku jasný, jestli se to povede, otázka, no samozřejmě chtěli bychom. Takže to bude taková malá výzva do příštího roku pro ostatní, takže vám přejeme všechno nejlepší k vašemu úspěchu a pěknou cestu domů. Já moc krát děkuju, taky naschánou. Nelze jinak, než že poslední slovo musí patřit řediteli turnaje, tak jaký byl ten osmý ročník? Tak určitě povedený, krátce po něm, vidíš, že počasí vyšlo, byly tady vidění nádherný volejbalové utkání, bojovalo se nejenom v tom semifinále, ve finále, bojovalo se hned od prvního míče, ty skupiny byly velmi vyrovnané, v naší skupině jsme na míče nepostoupili do semifinále, sahali jsme po velkém úspěchu tady, ale nakonec se ukázalo, že extraligové týmy mezi sebou by měly hrát semifinále a finále, tak to nakonec dopadlo, takže já jsem ze sportovní úrovní velmi spokojen, myslím si, že se ukázalo jako velmi dobrým tahem sem pozvat tým Sláviu Svidník, který tady hrál výborný volejbal. Klukům se tady líbilo, ukázali se jako výborná parta, dokázali to svým postupem do finále, taktéž další nový tým s Příbrami, zde celý turnaj vyhrál, takže si myslím, že sportovní stránka fungovala výborně, bohaté občerstvení, jak bychom, spousta diváckých soutěží, které měly svou hodnotu, jak šlapání na rotopedu, hodnotné ceny, tak i ostatní atrakce, takže myslím si, že ten turnaj byl vydařený a já už jsem rád, že teda je po turnaji a zároveň se budeme připravovat pozvolna na svou mistrovskou soutěž a někde tam vzadu v koutku hlavy přemýšlet nad tím, co ještě vylepší do 9. ročníku Memorialu Spirita.